Dobrý večer. Já možná budu mluvit takhle bez mikrofonu, já myslím, že to stačí, ne? Že není potřeba. Já jsem z armády zvyklý řvát, tím pádem to takhle asi děláme. No já jsem se to dozvěděl před chvílí, že tady Michal Martínek už o synodě mluvil, takže přemýšlím, jak na to navázat. Jenom tak, že zkusím nejprve, že vás budu malinko zkoušet. Kdo jste tady byli na tom o té synodě, prosím vás, jenom zvedněte ruku. Kolik vás tady bylo, takže docela dost, dobře. A co si z toho pamatujete? Pamatujete si z toho něco? Kromě toho, co pan Cáb říkal, že jsme na začátku cesty. Ještě něco si pamatujete? Co říkal? Synoda bude trvat 18 až 20 let. Že bude trvat 18 až 20 let. Ještě někdo si něco pamatuje? A ještě o nějakých problémech se tam mluvilo, že problémy, já nevím, homosexualita, rozvedení a tak dále. Yes. A mimo jiné, že teda se to bude možná týkat normálních lidí. Tak jsem pochopil. Jo, dobře, tak já budu mluvit o tom, že jak se to týká maximálně normálních lidí, tedy nás. Dobře, doufám, že jsme normální, snad, aspoň trošku. Obyčejných. Obyčejných, no právě. Ano. No. Dobře, jak víte co, já zkusím něco maličko říkat, kdybych se opakoval, tak řekněte, že už to znáte a já přestanu. A rozdělil bych to do takových dvou částí, že bych nejprve něco přeci jenom řekl ještě znova o synodě, vůbec o tom, co to je, protože si je docela důležitý a ona opakování je matka moudrosti. A pak popovím, co teda děláme u nás na tom našem divokém západě. Protože plzeňská diecéze je divoký západ, opravdu se vším všudy, tak vám povím, co děláme tam. Protože tam opravdu už jsme vlastně začali konkrétně diecézní synodu někde před rokem a půl. Takže už jsme v nějakém procesu a můžu vám povědět, co tam teda děláme. Ale nejprve o té synodalitě bych něco maličko chtěl říci. Já vždycky, když jako o tom mluvím a pokouším se o tom mluvit třeba s lidma mé diecézy, tak říkám, že to je něco pro mě ideálně mezi takovou tou velitelskou strukturou armády, kterou dřív jsme měli docela dost v církvi, že jako ten biskup nahoře všechno nařizoval a šlo to dolů bez toho, že by se dalo o tom moc diskutovat. Jo. To je vlastně něco, co známe. Říká se tomu hierarchie a vlastně je to spojené s tím, že to je taková jako opravdu špička, kde ten nahoře rozhodne a pak už to jenom padá dolů. A ostatní k tomu mají málo co říkat. Můžu akorát nadávat bokem, což v církvi umíme docela dost. Jo? Takže jako to je jedna varianta, to takováhle ty špičky, tak to je jedna varianta. A na druhé straně vlastně demokracie, kde se o všem hlasuje a ty věci se dějou tak, že se vždycky jako ty lidi mají rozdílné názory a končí to tím, že se hlasuje a když je to třeba o jeden nebo dva hlasy v kousově na jednu stranu, tak je to buď takhle, nebo zase úplně jinak. Ale je to velký napětí vlastně dvou rozdílných, nebo třech, nebo čtyřech rozdílných pozic, protože to je tak, že zkrátka nějak to jeden druhýho přetáhne, že nějaký názor má o trochu víc než ten druhý. A to je vlastně ta druhá věc, tomu se říká demokracie. My to teďka známe z politiky, že je to o těch pár hlasů víc a pak se přijdou ty druhé, všechno uděláme se jinak. Když jako maličko ty hlasy mají o ty 2-3 hlasy třeba víc. Takže na jedné straně je to ten princip toho armádního velení, který je, a na druhé straně je demokracie. To jsou vlastně dva principy, které my tady jako do jisté míry známe. Já to znám jak z té armády, i z té církve, tam je to hodně takový to vojenský, anebo potom ta demokracie, to máme zase ty volby, které jsou pořád máme nějaký volby tady, že? A já myslím, že papež František přišel s tím, říkal, tak pojďme zkusit něco mezi. A říkal, no ale my v církvi historicky tohle mezi nějak máme. A vlastně se tomu říká, nebo říkalo synoda, to znamená, to je z toho řeckého synu. Hodos, má společná cesta, která jakoby si něco bere z toho velení a něco si bere z té demokracie. A zkouší něco mezi. A zdá se, že to ty církvi docela fungovalo. A tak to pojďme zkusit znovu. A tohle to mezi znamená, že se řekne, ta první věc je jako mluvit
o tom, jak to má být, by vlastně měli všichni. To znamená říct svůj názor, by měli všichni. A najednou se zjistilo, co u nás, že je docela velký problém, aby lidi řekli, co si myslí. Jako my umíme takhle bokem říct, co se teď dělá blbě. Ale říct, co si myslím, že má být, otevřeně, když to slyší ty ostatní, tak to teda moc neumíme. Jo, jako poslouchat a pak třeba utolu si bokem je upiva, když člověk si trošku napije nebo sklenky vína, tak to umíme. Ale říct otevřeně, já si to myslím takhle, když vím, že ten druhý nebo ta druhá má jiný názor, tak to nám vlastně moc nejde. Takže to je to první, že každý by měl mít nějakou odvahu říct, co si myslí. Nejenom hlasováním, ale nějak povědět, jak třeba tu věc vidí. Tak to je ta první věc. Že každý by měl vyjádřit, a František dokonce říká, hele, a nejenom ty, co jsou ty nejzbožnější a sedí v těch prvních dvou lavicích, ale každý. Dokonce i ty lidi, kteří jsou někde jako docela na okraji, tak ty lidi by měli nějak jako být těm, který záleží nějak na církvi, tak by měli říci těm věcem, jak to vidějí, jak si to, co si myslí. A potom, to jsou ty všichni, potom dobře, z nějakých těch skupin vždycky by si měli zvolit někoho, kdo potom bude, kdo říkají, hele, tak tohle to je člověk, který je docela chytrý, nebo takový rozumný, a ten by nás mohl nějakým způsobem vlastně jako zastupovat při tom hledání o tom, jak dál. A tomu se říká, že všichni teda se mají vyjádřit a všichni si naslouchat. Někteří mají spolu rozhodovat. A to je ta druhá věc, že potom vznikne nějaký synodní shromáždění, o tom budu mluvit potom, až budu mluvit o tom, jak to máme u nás v Plzni. A to jsou lidi, kteří už mají nějaký hlasovací právo a hlasují, co si teda myslejí na nějakým tom grémiu toho, jak se to třeba bude dál dělat buď v celé církvi, to je ta synoda celocírkevní, u nás, to je to plzeňský věci. A nebo, jestli třeba pan arcibiskup to udělá tady, tak u vás v Olomouci. A ty hlasujou. Ale je to o tom, že zaprvé teda na světě to nemůže být o pár hlasů, že věci, které se mají naplňovat, by měly mít 2/3, takže tam musí být vždycky větší část, nemůže to být, že to je o jeden hlas, o fous, že Frantu jsem přesvědčil na svou stranu, tak to takhle dopadne. Musí to být 2/3, takže to přece jenom to hlasování je trošku jako jinačí. No ale potom ještě je, že mnozí, teda někteří spolu rozhodují, ale to, co se potom opravdu dělá, na základě tohohle přemýšlení rozhodne ten jeden, a to je teda biskup anebo papež. A to je strašná výhoda, že pak můžou ty lidi nadávat jenom na toho jednoho. Že nedávají mezi sebou. Že ten biskup nebo ten papež jako zkrátka buď vezme to, co se odhlasovalo, anebo řekne, víte co, ale já to vidím ještě pořád z té svým pozice jinak, tak já akceptuju tohle, ale tohle, to, jestli si odhlasovali, tak ne. A my se dáte strašně chytrý. Že opravdu pak jako ty lidi nejsou naštvaní na sebe mezi sebou, ale maximálně na toho jednoho, na toho biskupa. A to je dobrý. Jo, ten to musí uníst. Ale je to ten proces vlastně hledání toho, jak to dělat tak, že jakoby se seberou to, co se mluví mezi lidma a vlastně se ty lidi pozvou k tomu, aby to neříkali bokem, ale řekli to otevřeně. A aby ten delegát, jak se mu říká, jako to vlastně nějak sebral z toho, co slyší takhle od těch všech lidí, a protože to slyší, že ty lidi mají tu odvahu mluvit společně, tak to přinese na to grémium, kde se o tom diskutuje, jsou odborníci taky, který tomu řeknou nějaký odborný pohledy, a pak se o tom hlasuje. A od všeho je potom ten biskup, který když to slyší, tak má povinnost to vzít vážně. Ale nemá povinnost absolutně jenom se říct podle tím hlasování. A tak tohle je vlastně nějaký princip, který František zavedl a který je mezi tím přesným jakoby vojenským, kde se nediskutuje, a mezi tou demokracií, kde to je přesně jenom o ten jeden nebo o ty dva hlasy. A tohle je vlastně nějaký způsob, kterým teďka my hledáme. A papež František říká, hele, tohle je styl, jak bychom měli zkusit hledat kudy dál.
ve 3. tisíciletí církve. A proto páter Martínek říkal, že to je na pěkně dlouhou dobu, protože řekněme si otevřeně, vůbec to neumíme. Vůbec nám to nejde. Jako protože už ten první krok, který máme dělat, je, že když všichni mluví, a oni se to proto jsou takové ty skupinky, které mají mít nějakých 10 lidí, to my máme takhle jako opravdu, ty naši jako opravdu úplně bezbožecký diecézy, tak máme těch skupinek jsme měli nějakých, já nevím, 300 nebo 400 nebo ještě víc, což je pro nás strašně velký číslo. Tak jako aby ty lidi se naslouchali, to teda je velikánský problém. Protože ten princip toho naslouchání má mít 3 takové kroky, to vám možná páter Martínek říkal, nebo neříkal, to je jedno, já to zopakuju. Jo? Že třeba, že se řekne teda, o čem budeme mluvit. Já jsem v té naší synodě, tady já vám pak můžu tady dát takhle, kdybyste chtěli, tak jsem vám takhle vzal pár toho, co jsem z našich letáků, že se můžete na to podívat, o čem, co vlastně jsme takhle rozdál, že se to klidně, jenom to můžete koukat jenom o ty našich synodě, tohle tady pošlu, tak můžete si tam podívat. Jeden mě radši dejte jenom tahák. Jo, dobrý, děkuju. Tak já jsem tam jako vlastně byly jenom 3 otázky a třeba ta první otázka, kterou jsme začali, tak byla otázka o tom, co jsou věci, které nám pomáhají v tom, ty naši tam u nás, co nám pomáhá k tomu, aby lidi opravdu, kteří Pána Boha neznají, ho potkali. To byla první otázka byla, hele, tak co z toho, co my děláme, naši diecézi, tak má, když to řeknu trošku odborně, misijní rozměr. To znamená, že ty lidi, jako to vede k tomu, že ty lidi, ačkoliv se předtím Pána Boha neznali, se s ním potkají. Jo? A najednou, protože, a my jsme zjišťovali, že jsou věci, které fungují, aby se noví lidi potkali s Pánem Bohem, a jsou věci, které vůbec nefungují, když se pořád myslíme, že fungují. Jo? Klasický příklad je, že to, že se učí ve školách náboženství, už vůbec nefunguje k tomu, aby někdo nově se dostal k Pánu Bohu. To vůbec nefunguje. A je to těžké si to přiznat. Jo? Takže my jsme říkali, a to třeba funguje, jsme zjistili, že jsou alfa kurzy. Lidi říkali, alfa kurzy fungují. To znamená, že lidi opravdu, já nevím, jestli to víte, co to jsou alfa kurzy, to je taková varianta, ve který se pozve pár lidí, se rozhodne, že bude dobře vařit. Základ, že věci procházejí žaludkem, že se bude dobře vařit a přitom se bude trošku o Pánu Bohu a pozvou se lidi, kteří jsou takový jako, se o trošku zajímají o to, že by ne, a najednou ty lidi opravdu se otevřou Pánu Bohu. Tak alfa kurzy fungují. Lidový misie nefungují. Jo? Takže takhle jsme si říkali, tak pojďme si říct, co funguje a co nefunguje. To byla první otázka. Druhá otázka, která byla, tak jak to budeme dělat, až bude farářů o 20% míň, což je za chvilku. Nejenom u nás, ale i u vás. To jako vás čeká úplně stejně. Budete úplně z jiného čísla, ale těch farářů taky ubejvá, když se podíváte do semináře, kolik máte lidí tady v semináři, tak jich nemáte zase o tolik víc, než mám já. Vy máte 2, já mám 1, no tak vidíte. To je jako není moc velký rozdíl. Jo? Sice to je o 100% víc, ale nic moc. No, a takže jak to udělat? Jako, aby ty lidi, a aby to znamenalo, že ty faráři jsou spokojení na jedné straně, a na druhé straně, že jsme schopni s tím něco udělat. No a třetí otázka byla o financích. Jak to, co budeme takhle žít, budeme taky financovat, to znamená, co jsou priority, které chceme financovat a které ne. A jak. Takže vlastně ta synoda je snaha, aby ty lidi, kteří žijou na tom území, nebyli jenom ty, kteří nadávají na to, že to biskup dělá blbě, nebo farář, jo, ale aby o tom společně přemýšleli, mluvili o tom a nepomluvali bokem. To je jako vlastně základní princip synody. Nepomlouvat bokem, říkat svůj názor a věřit, že když takhle mluvíme společně, takže při díle je dokonce Duch Svatý.
A tohle je věc, která vlastně nějakým způsobem, ten zbytek já si rád vezmu zpátky, víte co, to já jsem, zase na vás nebudu tolik investovat, to je jenom, to chcete, ten zbytek si vezmu zpátky. Takže tohle je nějaký způsob, jak jako vlastně být církví, která jde spolu. Ten základní princip je, že jdeme spolu a vzájemně se na té cestě za Pánem Bohem podpíráme. Já nevím, si pamatujete takový ten obrázek, který je spojený s tou světovou synodou. Já přemýšlím, jestli ho tady někde mám. Já jsem si vzal spoustu materiálů, ale který jsem říkal, že by vás něco zajímalo, takže se na to můžeme podívat. Ale přemýšlím, jestli tady někde mám ten obrázek, ale spíš asi ne. Tak já ho popíšu. Ten obrázek synody je o tom, ty světové synody, jak s tím František začal, že je parta lidí, která jde jako nějakým správným směrem, má netoulá se všude možně, ale jde jedním směrem, ale jsou různě mladý, starý, chromý, někdo na mozaiku, biskup někde tamhle vzadu, někdo je bílej, někdo je černý, někdo je... Zkrátka, že jsme pestrý a snažíme se jít spolu za Bohem, kde si vzájemně pomáháme. A vlastně principem je, abychom tak, jak jsme rozdílní, tady i u nás. Někdo je starý, někdo je mladý, někdo je bohatý, někdo je chudej, někdo je zdravý, někdo je nemocný, někdo je chytrej, někdo moc chytrý není, někdo je nemoc... Někdo je biskup? Někdo je biskup, no to tam je taky, no. Tady to máte, výborně. No, někdo je biskup, někdo je žena, někdo je muž, taky důležitý, někdo, ale vzájemně si pomáháme a nasloucháme si. A jdeme a hledáme a věříme, že když takhle si pomáháme, takže mezi námi je důsledek. Jeden ze základních principů toho, co vlastně ta synoda říká, je slovo naslouchat. A já vám můžu říct, že opravdu pro mě, když jsem byl na první synodě, vlastně světový, na synodě pro mládež, a tam se o tom začalo mluvit, že máme naslouchat, říkám, to já umím. No a tam jsem zjistil, že neumím. A já se to vlastně učím nově, pořád se to učím naslouchat. Že, jaký je rozdíl mezi poslouchat a naslouchat? Já si myslím, že umím poslouchat. No, víte co, to ani ne. Poslouchat je, že když někdo něco řekne, tak já si v principu řeknu, no to myslí blbě. A už hnedka vymýšlím, jak mu vysvětlím, že je blbý a já to vím dobře. To znamená, vlastně poslouchání je, že vezme tu informaci a to, co dělá, je, že vymýšlí, jak mu vysvětlit, že já to vím líp než on. A naslouchání je o jiný. Naslouchání je o tom, že já přemýšlím a opravdu se vědomě snažím přemýšlet, co v tom, co on říká, by mě mohlo nějak jako to nasvítit z jiného pohledu. Obohatit. A nějakým způsobem to třeba jako doplnit to, jak to vidím já. To znamená, já vlastně poctivě říkám, hele, ten člověk, když to vidí jinak než já, tak není blbej možná. Nebo možná určitě. A to je rozdíl mezi posloucháním a nasloucháním. A já jsem zjistil, že já jsem schopný poslouchat. A jak si myslím, že jsem chytrej, naivně, tak hnedka říkám, no jasný, já mu tohleto vysvětlím a tohleto a hnedka mu ukážu, že on to vidí blbě nebo jednostranně a já to vidím líp. To je poslouchat. Že vědomě, jako ne, že mu to jde uchem ven, jo, ale že jako to vezmu vážně, ale proto, abych tomu druhému ukázal, že to, já jsem chytřejší. A naslouchat je se pokoušet u toho, kdo to vidí jinak, pochopit, proč tak vidí a nějak se pokusit si z toho obohatit to, co já mám. Tak už tohle to je strašně těžké. A já si myslím, že to neumíme. A přiznat si pro mě, že vlastně neumím naslouchat, teda bylo docela drsný. A já fakt, a teďka od té doby se to prostě učím, a ne, že by mě to moc šlo, proto taky páté Matěj říká, že to bude pěkně dlouho trvat. Že neumíme ani to první, a to je naslouchat. Jo. Takže to je ta první věc, že máme, no ale víte co, ale to ještě dobrý, to by ještě šlo. A pak je druhá varianta, druhý kolo vlastně toho. A to má být o to, že ty lidi takhle, jak si naslouchají, tak mají říct, v tom druhém kole, chviličku, jako se máme, je tam ticho, když člověk řekne, tak Duchu Svatý mi pomož, a v tom druhém kole se má říct, hele, mě zaujalo, nebo mě nějak pro mě bylo zajímavý, co řekla tady Maruška,
protože to nějak jako mě nasvítilo to, o čem mluvíme, třeba například, jak to máme dělat s tou misí, tak je to nasvítilo to, co mě nenapadlo, z jiné strany. A ty lidi mají říkat, co je zaujalo na tom, co řeknou ty druhý. No a víte, jak to dopadalo u nás v diecezi, ale nejenom u nás v diecezi. V tom druhém kole ty lidi začali říkat, aby zdůraznili znova, co řekli předtím, a aby vysvětlili, proč ten druhý myslel blbě. A tam se ukázalo, jak vlastně neumíme naslouchat. Že neumíme říct, jako to tady bratr řekl, to je zajímavý, jak mě to obohatilo. Řekl, on je blbej a tady v tohleto prosím vás vám ukazuju, že je blbej. Ačkoliv se to opakuje, tak tahle schopnost vlastně naslouchat tomu, co ten druhý, čem by mě mohl obohatit, to teda nám vůbec nejde. A diskrétní informace, farářům to jde ještě hůř než lajku. To jako o tom je naprosto jednoznačné. Jo? My faráři v tomhletom teda jsme experti, že umíme říct, co ten druhý říká blbě. Bohužel, Františku, sorry. Říkám to jistě o plzeňských farářích. Tady Olomouci, to je určitě mnohem lepší. Tady jako je, tady to já neznám, já mluvím jenom o plzeňských farářích. No, takže tohle to je třeba druhá věc, která je v tomhle. Jako, takže my se učíme vlastně takhle nějak naslouchat. A teprve potom po třetí říkat, co z toho nějak nám se rýsuje, že by se dalo dělat dohromady. Takže tohle to je něco, co opravdu, a z tohle teda potom vzniká teprve, že takhle se to povídá, že pak ten jeden, co to má na starosti, tak jde do ty party, co to jsou z těch skupin, a bude pro něco hlasovat a říkal, já jsem takhle poslouchal ty lidi, takhle jsme to viděli. A takhle nám to vlastně vychází a my takhle proto chceme, já třeba ten svůj hlas dávám takovýmhle způsobem. Takže to je docela jako opravdu jiný proces. No, není to o tom, že pan farář řekl, tak to bude. Ani to není o odboji, že my si to myslíme jinak a on nemá co povídat. A tohle to říká František, ale tohle to je mezi tou vojenským befelem a mezi demokracií něco, čím bychom se měli učit, protože tam může být přidílen Duch Svatý, dokonce František. Tam nebudeme přidílet jenom my jako chytrolíni, ale Duch Svatý. A my jako církev věříme, že kdo pak, že to vede tu církev? No nějaký Duch Svatý. A dokonce právě proto taky ten František říká, že v té chvíli, kdy tohle děláme, tak jsme připraveni, že nás ten Duch Svatý překvapí. To znamená, že najednou se objeví něco, co jsme netušili, co nám ukazuje, že půjdeme ještě jiným směrem, než jsme tam si všichni mysleli, protože ten Duch Svatý opravdu to najednou ukáže v tom, ty mozaice těch různých názorů, že to má jít trošku jiným směrem. Nebo dost jiným směrem. A nám se to děje už dokonce u nás. Takže František právě říká, když takhle půjdeme jako synodně, no tak my vlastně moc ani nevíme, kam úplně přesně dojde. Čehož se teda v té církvi teda hodně lidí bojí. Říkáme, vždycky víme, kam přesně, a je to jasný a je to vlastně jenom opakování toho, co víme. Proto taky někteří takhle nebyli úplně nadšení s tím synodním procesem. Protože se tam říká, no nás povede Duch Svatý, a ne, že víme přesně, a jako je to nalajnovaný na stole dopředu. Tak tohleto jsem chtěl říci, že je vlastně v tom obecním to, co je ta synoda. Nebo to synodní myšlení. Pro mě je velkou radostí, že papež Lev, když vylez na ten balkon, tak hnedka v tom prvním řekl, že synodalita je něco, čem bude následovat papeže Františka. Takže není to nějaký výstřelek Františka, jak někteří mysleli, říkali, no tak doufejme, že dostaneme normálního papeže, který zase zavede ty befely. Ale řekl nikoliv, sestry a bratři, jdeme dál synodálně. Tak to některým sklaplo trošku. No. Ale je to tak, že se opravdu to ukazuje jako cesta, která jak otevírá ten způsob myšlení, který jako se fakt ale musíme učit. Protože ho neumíme. A je něčím novým.
Nebo novým, staronovým. Jo? Vemte si, že teďka jsme četli, kdo takhle z vás je zbožný a chodí třeba do kostela někdy všední den, tak teďka zrovna se četlo o tom, jak se v první církvi rozhodovalo o tom, jestli ty pohani musí jako se mít ještě tu obřízku a tyhle ty věci. Tak tam to přesně bylo takhle. Byl problém? No tak ta celá obec o tom diskutuje a protože neví, jak dál, no tak vyšle ty delegáty, pošle je do Jeruzaléma, v té době ještě ne do Říma, ale do Jeruzaléma, tam se sejdou takhle dohromady, rokujou o tom, a když jako o tom rokujou, no tak ten šéf, ten Petr řekne, rozhodl duch, my a Duch Svatý, že takhle to bude. To je přesně tak, jak to máme dělat. Takže to není pravda, že by to ta církev nedělala. Akorát jsme to tak zapomněli, že se nám začal líbit ten vojenský způsob. A tak je to něco, co se musíme znova učit. Co vůbec není jednoduché. Jsou lidi skeptický a říkají, on to je pomalý, jako když se velí, tak to je rychle. No to je pravda. Ale taky je mnohem víc lidí naštvaných a otrávených. A taky jsou někdy rozkazy, které jsou moc rychlí, protože neslyšejí nějaký jiný pohledy, které jsou důležité. A taky ten Duch tam má hodně málo prostoru. Takže tohle je důvod, proč jako já musím říct, že jsem velký fanda ty synodní cesty. A teďka ještě něco řeknu o tom, jak teda to probíhalo u nás, nebo proč vůbec u nás vznikla synoda. A to je docela legrační teda, nebo to si říkáme, že ten Pán Bůh je takový, má smysl pro humor. To, že máme v naší diecezi synodu, vzniklo tak, že jsem byl před 2 lety, jsme byli nebo 2 už teďka, jo, my jsme začali loni na to, takže před 2 lety. Před 2 lety jsme měli jako biskupové exercicie na Hostýně. Na Moravě. A já jsem se tam nějak modlil, měl je jakýsi Vojtěch Šíma, který tady dneska byl u vás. Vojtěch je měl a já jsem se tak jako inspiroval tím, co říkal, modlil, my jsme to měli o apokalypse, o tom, co duch říká církevním obcím. A já jsem se tak jako modlil a musím říct, že mě přepadla taková jako úzkost při té modlitbě a smutek z toho, jak to vůbec půjde dál. Protože jako různé věci nebyly jednoduchý, nejsou jednoduchý, je nás míň, nejenom plzeňský diecézi, tady taky, kněží je míň. Zkrátka jako není to, že bychom jako moc kvetli, teda, když to řekneme otevřeně, že? No. A já jsem z toho byl docela takový jako špatný a říkal jsem si, no tak to teda, pak jako jsem z toho byl takový jako nějaký bezradný. No a já vždycky, když jsem na exercicích, tak nejenom na exercicích, tak chodím běhat, tak jsem šel běhat, někdy, tak vždycky chodím předpolednem, když mám exercicie, když teda když nejsme v zimě, protože to jsem chodil vždycky, když teďka konečně já jsem budu mít exercicie po dlouhé době v Hejnicích, v Jizerských horách, tak to vždycky chodím na pěšky hnedka po obědě. Tak ale když na běhání normálně, tak chodím před obědem. Že tam je, to neběhám tak dlouho. A teďka tam běžím a se v hostině to máte tak, že běžíte nahoru nebo dolů. Tam nemáte šanci nic jiného, že? Jo? Takže jsem jako se běh někde z Hostýna dolů a teďka supím nahoru tam někde zpátky jako na Hostýn. No a v jednu chvíli, jako opravdu já to mám takových životních situací několik, ne moc, 5, 6 v životě. Najednou v tom supění, jako opravdu najednou mě napadne, nebo já nechci říkat slyším hlas, protože to vypadalo divně. Ale jako najednou mě napadne, hele tak, svolej synodu. Já nevím, co to bylo. Jestli už jsem byl tak vyčerpaný z toho běhání. No, ale zkrátka, já jsem to vnímal opravdu, jako, že ten Hospodin mě odpovídal na ten můj smutek. No a já jsem se vrátil a podpoledne jsem se modlil a přišel obrovský pokoj a radost. No, tak jsem říkal, no tak jo, tak to je od Ducha Svatého, takže svoláme si. Takže fakt jako takhle to bylo. Já jsem jinak dost racionální člověk, ale to se stalo. A přijel jsem do Plzně a oznámil jsem svým generálnímu vikáři a pastorační radě,
rozhodl jsem se, my a Duch Svatý, svoláváme synodu. No a začali jsme připravovat synodu. A ta je vlastně, tam je důležitý, že u těch diecézní synody, že může správně, a já taky jsem se toho řídil, máte to v těch brožurkách, v podstatě pojednávat jenom věci, které má biskup ve své možnosti rozhodnout. Takže například to, co nemůže dělat diecézní synoda, je, že budeme diskutovat o tom, jestli se mají faráři ženit. To je zkrátka, já nemůžu rozhodnout. To není moje pravomoc. To znamená o takových věcech, jo, nebo jestli mají být ženy svěcený, na jáhnu. To taky já nemůžu rozhodnout. Nebo o tom, jestli má olomoucký arcibiskup nám darovat nějaký peníze. O tom taky nemůžu rozhodnout. To jsou věci, o kterých ta synoda nemá co mluvit. Ale mluví o věcech, které jsou v naší zodpovědnosti. A zodpovědnosti mě jako biskupa, tedy zodpovědného za tu diecézi, abych v té věci takhle nakonec to po tom procesu, že všichni mluví, někdo hlasuje, tak já můžu potom rozhodnout. A proto jsme stanovili ty 3 věci, které tam máte, které jsem říkal, že jsme řekli, že taky v těch pravidlech, že toho nebaví moc, aby ty lidi se v tom orientovali, ty synody, aby to nebylo jako, že tam je strašně moc otázek a jsou moc zbožní a takový jako jo, a jsou o těch, to říká František, o těch kdyby. Kdyby jsme, tak bychom, jo? Protože on říká, to kdyby, to je řeč poražených generálů. A my nejsme poražení generálové, on říká, my jsme vojsko, které pokračuje v boji, to je Evangelii Gaudium. Takže to se mě samozřejmě jako bývalým vojenským kaplanovi líbí, když jsem mluví takové vojensky, ale on říká, ne, my musíme mluvit vojence, který máme před sebou. Takže proto jsme řekli, ta první otázka, hele, pojďme se podívat, co jsou věci, nebo pojďme promýšlet, co bude fungovat, aby jsme opravdu umožnili lidem kolem nás, těm nevěřícím, a těch je mraky. Já jsem vlastně včera jsem to slyšel, nebo především od pana Nuncia, ten říkal, no, v Čechách a na Moravě, on říkal i na Moravě, je 90% nevěřících lidí. No, tak my tam máme ještě nesrovnatelně víc na Plzeňsku. Ale pořád to je obrovský mnoky. Tak co udělat, co máme dělat, aby těm lidem nějak se potkali s živým Bohem? Tak co jsou ty věci? A pojďme říct si, co máme dělat, na co se soustředit, aby to fungovalo. Aby ty lidi se jako potkali s Pánem. Tak to byla ta první otázka, že? Druhá byla přesně, jako jak budeme žít dál, když těch kníží bude méně. Jako přece nebudeme jako brečet, že jich máme málo. Tak pojďme říct, a ne, že ty kníži budou jezdit jak blázni a za chvilku se všichni unavějí. Tak co máme dělat, jako když ti kníží nás bude méně a stárneme? A třetí věc je, a to dobře, jak musíme ty věci jako, že rozhodně zaplatit, tak jak to budeme, co budeme teda, jak to budeme financovat? Tak to ty 3 věci. No a my jsme udělali, a tam to asi vidíte, a pak jsme řekli, dobře, aby to budeme dělat ve 3 krocích, ty 3 otázky budeme pojednávat ve 3 krocích. A ten první krok byl, že si řekneme, kde jsme. Vůbec jak tyhle ty věci, třeba jak to je teďka v misí, s tím, jak se nám daří, nebo nedaří těm lidem nabízet Pána Ježíše, jak na tom jsme. Pojďme si říct poctivě, jak na tom jsme. Pojďme si říct poctivě, jak to teďka vypadá s tím, jak ty kníži stíhají, nestíhají a jak jsou rozmístěni. Pojďme si říct, jak to máme s financemi. A udělali jsme vlastně první dokument, který tady, když tak, on je normálně ke stažení, takže já ho jenom, jestli ho tady někde mistře, kde bydlíš, jo, tady je. Tohle je dokument, který my jsme jako vlastně nejprve byly nějaký ty dotazy v rámci těch skupinek, pak ty delegáti se sešli a sešli jsme se na 3,5 dne. Legrace je, že my nemáme ani pořádný barák u nás, my jsme se všichni sešli, že nás bylo asi 105, tak jsme nakonec rokovali v Bavorsku. Představte si to. Máme kousíček od hranic v Bavorsku, v Johannistálu, je nádherný exekuční dům. Nádherný. Se podívejte, když tak na internetu, to je úžasný místo, Johannistál. A tam je taky Pán Bůh tak jako zavedl, tak jako podivuhodně, asi 2 roky předtím. Tak jsme byli v Johannistálu a tam jsme se sešli a tam potom se o tom rokovalo. Bylo to tak, že ty jednotlivé skupiny
ty jednotlivé skupiny něco napsali, těm 3 otázkám, které vidíte, to se zpracovalo, ten dokument jsme dali těm všem zase delegátům, aby to vzali do těch skupinek a řekli, co tam je blbě nebo co tam je dobře, a pak, aby s tím dojeli do toho Johannistálu a tam těch 105 delegátů, z toho to bylo tak, že každá farnost, že my máme nějakých 53 farností, jenom maličko, obrovských teda, ale jenom 53, tak každá farnost si zvolila jednoho laického zástupce nebo zástupkyni, potom tam byli řehole, který u nás působí, potom já jsem jmenoval někoho ještě, pastorační rady diecéze a pak tam třetina byli kněží, nebo duchovní kněží. Takže takhle to bylo, tak ty se tam sjeli a vlastně potom tam ještě o tom rokovali nějako a navrhovali změny. No a já jsem si říkal, tak to je dobrý, jako to je jenom popis situace. Protože vidím jako strašně důležitý, aby tu situaci jsme si mohli říct tak. Takhle jsme se shodli, že takhle to vidíme. Že, víte co, ono už dneska se jenom shodnout na tom, jak vidíte tu situaci, je strašně náročný, že? Že lidi řeknou, no jo, jako jeden řekne, ne, je to takhle, druhý řekne, je to jinak. To znamená jenom takhle jakoby se shodnout v tom, jak tu situaci vidíte, tak je náročný. Tak se pojďme dohodnout, že si odhlasujeme a já to potvrdím potom, že takhle společně vidíme situaci. Takže ten dokument takhle byl. No a tak jsem říkal, to bude dobrý, to bude pár takových pozměňovacích návrhů, to odhlasujeme. A ty moji sičáci delegáti, což mě potěšilo, ale taky nám to udělalo obrovský vrásky, navrhli v tomhle dokumentu, který má celkově 101 bodů, tak navrhli 125 změn. 125 jako změn, že to má být jinak. Jo, takže jako na jednu stranu jsem byl šťastný, že to nejsou žádný jako pasivní lidi, ale na druhá otázka jsem říkal, no tak teď jak to budeme hlasovat, že my jsme měli první den rekolekci, my jsme se první den modlili, to jsme měli v tichu rekolekci, pak jsme měli 2,5 dne na to, aby jsme to nějak odhlasovali. Takže jsme měli nějaký, jako nejprve se to pracovalo, no takže ty, co to připravovali, tak se rozhodli, že spát nebudou, nebo já jsem rozhodl, že spát nebudou a připravovali to. A skutečně jsme opravdu teda potom hlasovali těch 125 návrhů jeden po druhým a ty, kteří dostali 2/3, tak se zapracovali, ty, kteří nedostali 2/3, tak se nezapracovali. Kolik bylo těch, co se zapracovalo? Hele, takhle, zapracovalo se, řekněme, nějakých 70, 80, ale problém byl jeden. A to teda já jsem pak musel změnit trošku ještě, že totiž ty, co byli v té poslední ekonomické části, tak ty lidi už byli grogy. A my jsme řekli, že musí být 2/3 většina. A spousta lidí se zdržela hlasování. A tím pádem to nedostalo 2/3 většinu z pozitivních hlasů. Takže ekonomická parta, protože oni nejprve to procházeli v takových skupinkách a diskutovali o tom, jako a tam pak přinášeli ty pozměňovací návrhy, že to bylo tak, že my jsme ty lidi rozdělili po 10, každý se přihlásil, ta skupinka, že chce dělat misi, nebo chce dělat uspořádání, nebo chce dělat ekonomiku. A přišli ty lidi z různých farností a o tom, co ještě diskutovali. A pozměňovací návrhy těch 125 musely být takové, že se shodla na tom nadpoloviční většina té utvořené skupinky, že ono těch nápadů by tam bylo ještě mnohem víc. Ale už jenom 125 bylo návrhů, tak teď se shodly ty skupinky v nadpoloviční většině. A teďka byl obrovský problém na závěr, že ty ekonomické věci ty lidi odstřelovali, protože se jakoby jenom říkali, my máme málo času, jak to bylo rychlý, a tím pádem jako vlastně ekonomických věcí prošlo z celkového počtu nějakých těch třeba 40 jenom 2 nebo 3. Tak pak byly ekonomické skupinky byly naštvaný, říkali, tak jsme tady 2 dny tady pracujeme. A já jsem to vnímal jako, že to je blbě, jo. Příště už jsme se rozhodli, že nebude zdržení, že bude buď pro nebo proti, protože to, jako, to fakt je blbě učiní. No. A tak jako hledáme nějaké další varianty. Ale byl to strašně dramatický proces. A bylo to jako nádherný. Ale hlavně teda musím říct jednu věc, že já jsem tam zažil něco, co my známe z Jumpu, tady s mými přáteli. Jak jako ta parta těch lidí, kteří se tak okukujou, jak jako za ty 2-3 dny vrostla do nějakého společenství, který nádherně slavilo mši svatou. A vlastně tam bylo strašně radost.
To byl jako pro mě jedinečný zážitek, jako opravdu lidi z dieceze, kteří se takhle spojili, ačkoliv byli rozdílní. Začalo to takovou jako docela i velkým napětím na začátku, protože my jsme měli ještě takovou jako jednu věc, strašně bolavou, která s tím byla spojená, to je to, že vlastně můj zástupce pro pastoraci Jáhen Jindřich Fencel, který se nadchnul pro tu synodu, no, tak ten, a říkal, tak to je poslední věc, co já budu dělat, že mi slavil 60. Minulý rok v červnu, tak říkal, hele, to ještě uděláme a pak já to někomu předám. Tak mu někdy na jaře indikovali rakovinu slinivky. Jo. A přes všechno zkrátka to směřovalo a on jako se těšil, že bude ještě aspoň v tom Johannistálu a už to nedal. A zemřel týden potom. Jo. A tím pádem ty lidi, kteří se připravili s ním a on to poslední, který na tom makal, tak jako, že byl takový velký vizionář, tak říkal, hele, já bych si strašně přál, aby jsme tam něco ukázali, co jde dál. Já bych třeba chtěl, aby ty jednotlivé části diecéze, jako jejich zástupci podávali svatý přijímání už jako z těch skupin, těch jako nějakých částí a třeba vždycky podával like s knězem a tak dále. A takže to takhle udělali a já jsem o tom ani moc nevěděl. Že to dělal nějaký liturgický tým a já jsem, člověk nemůže všechno řešit. Že? No a takže to bylo takhle. Ale pravda je, že pro některé lidi z takových těch tradičnějších rozměrů a přešli k níž, tak ty se cítili odstrčený a vytvořilo to velký napětí na začátku. A tak já jsem svolal lidi a řekl jsem, pojďte se dobře, já nechci, aby to tady bylo nějaký napětí, to znamená, jestliže jeden jediný člověk tady z tohohle počtu těch 105 lidí bude proti tomu, tak to nebudeme dělat. A bylo to tajné hlasování, nějaký typ, a 12 lidí bylo proti. Tak jsem řekl, dobře, takže konec a děláme to tradičně. A tohle strašně pomohlo nějakému tomu, že jsem jako se zastavil před těma lidma, nechal jsem je hlasovat, respektoval jsem i tuhletu v podstatě menšinu, že jsem říkal, já nechci nikoho ztratit. A vyrostlo to potom do nádherné atmosféry tohohle hledání. Že my jsme zažili překrásný 4 dny a bylo to opravdu nádherný. No a teďka je druhá etapa, ve které jsme z toho dokumentu, který máme, vzali 6 věcí, a to je tohleto teďka, oblastí k řešení, teďka je tohleto teďka, a řekli jsme, je 6 věcí, které se ukazují, že jsme si tam sami odhlasovali, že ta realita je úplně jiná, než jsme si přáli. Jo? A třeba první byla misní charakter diecéze, kde by bylo řečeno, že my tvrdíme, že jsme misní území, ale struktury máme pořád, jako kdyby jsme byli tradiční katolická diecéze. Tak co musíme dělat se strukturama, aby odpovídali misijním oblasti? Navrhněte konkrétně, co musíme dělat se strukturama, že? To je první. Druhá byla, vůbec se nám nedaří podchytit mládež, nebo strašně málo. Tak co konkrétně dělat ve vztahu k mládeži? To byla druhá otázka. Třetí, máme charitu profesionální, ale vůbec není spojená, nebo strašně málo spojená s farnostmi. A není propojení mezi charitou a farnostmi. Tak co dělat v tomhletom? To byla třetí otázka. Čtvrtá byla, jaký uspořádání má být v té diecézi, aby to vedlo k tomu, že chceme ty lidi oslovovat navenek. Jako co navrhujete konkrétně v tom uspořádání, jak to má vypadat? Pátá otázka, bylo řečeno, že faráři jsou blbě placení. Tak co teda, co má být odpovídající financování farářů a jak tohle to udělat? To byla pátá otázka. A šestá otázka, že farnosti se cítí, že jim diecéze moc diktuje věci. Tak jak to udělat tak, aby to bylo profesionální spravování majetku farností a zároveň, aby neměli pocit, že biskupství moc nařizuje. Takže to je 6 otázek, na kterých teďka ty lidi pracují do zítřka, do 31. května. Plus ještě k tomu jsou další, které jsou takový duchovní. Život s Kristem, nějaké věci, navrhněte konkrétní kroky k podpoře života v Kristu jako pramene pro veškeré misijní aktivity, život ve vztazích, jak podpořit ekumenicky otevřené farnosti, jak jsme schopni doprovázet církev doprovázející, ty lidi, kteří jsou
potřebují nějakou pomoc. To byla další a ještě jich taky 6. Jak podpořit, aby lidi měli odvahu se aktivně zapojovat, jak podpořit, aby taky lidi se cítili, že můžou spolurozhodovat, jakým způsobem dělat věci, které se týkají taky ekologie, byla 6. A každá ta skupina měla povinnost říct, je určitě jednu tu z těch konkrétních a když budou chtít, tak 1 až 2 tyhle ty duchovní. A to teďka se nám sejde a my za to zase budeme na tom intenzivně pracovat až do poloviny září a v polovině září by ke každý z těch 6 otázek měli přijít nějaký varianty, jak to řešit, už celá to konkrétní. A bude třeba k tomu, já nevím, k platu farářů, tak řekneme, my si myslíme, že faráři mají chudí a ať jim stačí to, co dostali. Nebo jsme připraveni víc financovat faráře na úrovni farností, takže budeme dělat něco, co teďka začali tady v Olomouci, a to je aktivita, jak se jmenuje, donátor? Takže třeba zavedeme donátora, protože to je dobrý. Třetí varianta, já nevím, co teďka vymýšlím, že to nemám. Jo? Jaké byly varianty? A zase ty delegáti budou hlasovat. My navrhujeme tohle, nebo tohle. A jedno z toho vlastně bude výsledkem z každé těch 6 věcí. Takže to je teďka, zase máme to na podzim. A potom je poslední fáze, která bude jenom už do května, kdy bude se úkolem už jenom dopracovat, co to znamená prakticky v těch všech organizačních věcech, co se bude schvalovat. Tak to je naše synoda. Tak takhle my to u nás teďka děláme. Je to makačka, ale zkrátka nás to, nebo významnou část nás to baví. No, a je takový dobrodružný. A já jsem ještě řekl, že ve věcech, které opravdu dostanou jednoznačně na 2/3, takže to přímo jako něco, co se bude dělat. Tak ty lidi jsou nervózní, že pak jako rozhodují, jak to bude vypadat. Tak já jsem mluvil skoro hodinu, takže se ptejte teďka, co vás zajímá k tomuhle. Tak takhle to je u nás diecézi synoda. Já bych se zeptal, mohl byste vysvětlit ještě, jaký je rozdíl mezi synodou celosvětovou a vaší plzeňské diecézi, kde se to shoduje, kde je to jiné? Takhle, celosvětová synoda v současné době vlastně je velmi podobná ty diecézní. Jo, protože opravdu taky existuje teďka v těch, to jak to František rozvinul, tak existuje tak, že se na místních skupinách nějak hovoří. Víte, že se mělo diskutovat ve věcech místních, potom byli nějakou jmenovaní delegáti, kteří byli jak ze strany biskupů, tak i ze strany laiků, ale ty si nevolili laici, ale jmenovali je František, nebo nějaké skupiny. Byli tam muži i ženy a týkalo se to konkrétních témat, ale jsou to témata, která vlastně jsou předem, jako jsou nějakou určená, stejně jako to dělá se na diecézní úrovni, ale můžou se týkat vlastně čehokoliv teďka. Takže já myslím, že ta podobnost je velmi veliká teďka té nové formě synodality, jaký František jako teďka navrhnul. No, u vás teda běží jako celosvětová synoda i plzeňská. No tak celosvětová synoda skončila teďka té fázi teďka, protože to vlastně tím dokumentem tady říká, synodní způsob přemýšlení je něco, s čím my souhlasíme jako celosvětová církev a takhle budeme ve 3. tisíciletí. To je vlastně východisko světové synody. A je tam přesně řečeno, a teď doporučujeme, aby to, co je zodpovědností jednotlivých diecézí, se takto dělalo na úrovni diecézy. To znamená, jeden z výsledků této synody je, že nám řekli, dělejte to tímto synodálním způsobem na úrovni diecézy. Takže my vlastně, proto taky bychom začali tak, aby jsme výsledky ty synody mohli zapracovat do toho, co děláme, což se stalo. Takže, ale tam vlastně nejsou žádné konkrétní věci, tam je jenom ten proces tohohle přemýšlení, tohle stylu hledání, jako byl vlastně rozpracovaný do mnoha dalších jakoby podpor, že tam, do toho, jak se to má dělat procesně, to znamená, kdo tam má být, který jsou důležitý témata. Takže my vlastně navazujeme na světovou synodu. A teďka u nás byl kardinál Grech, což má na starosti tu synodalitu celý katolický církve na celém světě,
právě jsme ho měli na nějakém semináři, my jako biskupové a zodpovědní za tu synodalitu. A on říkal, když jsme spolu mluvili, říkal, jo, to je přesně to, co se má dělat, hele, napiš mi, jak to děláš, u tebe diecézi, pošli mě to, tak jsem mluvil posílání před měsícem. Takže to vlastně pokračování tohohle procesu, to učení se tomuhle, že všichni mluví a ne bokem, někteří rozhodují a jeden potom jakoby přijme, tak tohle se učit, tomuto se učit vlastně v celé církvi. Takže je to vlastně zcela integrální navázání na světovou synodu o synodalitě, tedy o tomto způsobu, jakým hledáme řešení dál. Je to takhle pochopitelný? Ano, a uvažuji třeba ještě nějaká jiná diecéze. Já bych prosím vás poděkoval panu biskupovi a pak může následovat diskuze. Ale já bych to jenom teď chtěl formálně ukončit. A ne, to ještě pojďme diskutovat. Ne, budeme diskutovat. Jo, to mě to Já bych baví. vám chtěl poděkovat. Váš po diskuzi ty podekujete. Ne. Já bych vám chtěl poděkovat. Mám o čem přemýšlet. A není to rozhodně pro nás snadné. No to není, pro nás taky ne. Bývalo to jednoduché. Ano, když se velí, tak je to jednoduchý. O, děkuji ti, slečno. Děkuji. Můžeš ji dát někdy zase do vody, ať se tady nezvadne? Prosím tě. Díky. Tak. Jsi třetí pořadí. Já jsem jenom chtěla se vrátit ze světa k nám do Česka a když vy jste ti průkopníci tady u nás, tak jak jsme na tom my tady a jak vlastně, jako rozumíte, my slyšíme o vás moc, ale myslím, že tady u nás toho slyšet tak není, anebo se toho bojíme, nebo slovo synoda je skoro jako špatné slovo, zakázané slovo. Takže vlastně, jestli ty vaše výstupy pak se budou aplikovat i do ostatních diecézí, jsou nějaké výstupy ze všech diecézí. Jinými slovy, jak je to ostatní biskupové. Takhle, já myslím, že teďka právě to setkání s kardinálem Grechem, když my jsme měli jako studijní o synodalitě, tak já myslím, že to jako významným způsobem ty věci posunou. A když budou úplně otevřené, tak si myslím, že nejenom různí lidé jako po světě, ale i my biskupové jsme čekali, jestli synodalita neskončí s Františkem. A já myslím, že ten signál, který dal Lev, ukazuje, že je třeba vzít to vážně a že tohle je něco, protože do té doby někteří říkali, no tak počkáme, jestli to s ním neumře. U nás se to ve farnosti úplně tutlalo. Do posud, jako, vůbec nic a prostě, vůbec nic. jako my jsme, jak to říct, my jsme nezvané skupiny ve farnosti. My, kteří třeba chceme... Dobře, já teďka na tohle to nemůžu nic říkat. Já jenom, jako takhle, a jenom zase otevřeně řečeno. Samozřejmě je to přesně, co říkal Michal Martínek tady. Tohle je proces, který je, jak se říká papež František, pro 3000 let. To je věc, která opravdu, a tady, jak říkal pan Cáb před chviličkou, že to bývalo jednoduché, že to jednoduché najednou vypadá, že víte co, tohle to není. Jako, papež František říkal, že velký problém církve je klerikalismus. A klerikalismus ale je dvojího typu. Je klerikalismus těch, kteří všechno rozhodují a v podstatě říkají, a podle toho, jak já to rozhodu, to bude. Ale František říkal, že je vlastně úplně stejný problém klerikalismu pasivita věřících, který chtějí, aby jim bylo řečeno, jak to má být, co je dobře, co je špatně, protože v okamžiku, kdy to je o tom, že poctivě mám hledat já sám, tak je to někdy mnohem složitější. Když mi někdo řekne, tak to má být, no tak je to v pohodě. Ale vlastně promýšlet, respektovat, že někdo to vidí jinak, to je mnohem náročnější. A tím pádem i tahle ta, jako bych řekl, nějaká snaha lidí, aby jim bylo řečeno, jak to má být, tak je stejně škodlivá, jako ten, když někdo to nařizuje. A tahle ta dvojí věc se vlastně bohužel velmi prolínala ty církvi a je velkou složitostí. A my se pomalu učíme, to, co pan Cáb říkal, že je mnohem složitější.
aby jsme si naslouchali. Aby jsme respektovali zase na druhou stranu, že to není o hlasovat. Že ten farář není jenom servisman, a že taky má zodpovědnost, že je pastýř, a tím pádem v některých věcech řekne tak dobře, já jsem vás slyšel, rozumím, ale takhle jsem se rozhodl před Pánem, že to bude. To jsou věci, které se učíme. A vůbec nejsou jednoduché. Jo? A tohle je věc, která... Takže vůbec není pravda, že v mé diecézi by všichni tleskali synodě. To tak není. Jako to, že jsem já pro ní nadšený, to, že se mě podařilo, myslím, že ale je to krůčíček po krůčku, jak ty věci se otevírají. Prokop Broštík je obrovská pomoc, nový pomocný biskup Hradecký, my dva biskupové z Červeného Kostelce, protože jsme Červený Kostelce je jediné město v celé České republice, které má dva biskupy, teda mezi námi, takže vidíte to, jak to tam dobře vede. Nebo naši rodiče, jak to dobře vedli, tak Prokop Broštík je teďka byl určený pro podporu synodality a to je teďka obrovská pomoc taky pro nás biskupy, protože to je člověk, který jako teologicky to má zpracovaný, hoří pro to, je to skvělý, ale je to krůček po krůčku. Takže jestli takhle. No, tak... Já se chci zeptat, jestli to je těm diecézním jako doporučen, že jsem někde zaregistrovala, že náš arcibiskup je vstřícnej. A jestli farnosti se připojí dobrovolně, nebo protože náš farář jenom takhle mezi řeči řekl, nějaká synodalita, to je celý prostě. Ale asi to bude tím, že on je tradicionalista, slouží každou tridentskou mši, papeže Františka rád neměl, takže možná to je... Opět se nebudu vyjadřovat k personální otázkám vaší diecéze. Já vím, že pan arcibiskup Josef, že spolu o tom hodně mluvíme, a třeba Josef Mikulášek, který na teologické fakultě, je někdo, kdo je opravdu jako člověk, jako taky, který to velmi teologicky promýšlí. Takže já si myslím, že, jako, že by tady ze strany otce Josefa nebyla otevřenost, to vůbec není. To, že kněží to vnímají jako složitě, to je, víte co, tak jako, protože, ale když to řeknu úplně, prosím nás chápejte. Jako my jsme nějakou formací prošli, jsme se rozhodli pro něco jako poslední kněžství. A teďka najednou je nám řečeno, že to máme dělat jinak. To není úplně jednoduchý pro nikoho. Jo? Takže je potřeba mít trpělivost, pochopit, že někoho to dodá, někdo to nedá. Já jsem v tomhle směru někdo, koho Pán Bůh poslal do armády na 11 let, abych pochopil, že spousta věcí jako je úplně jinak, protože když jsem něco dělal jinak než poctivě, tak mě řekla, jdu do prdele a okolo nic jiného nebylo. No tak jako člověk se to pak naučí, že to jako nemůže říkat pořád dokola. No, ale tak to mě mám nějakou milost. Jo, tak je. A tak se, ale musíme být zase naslouchat, pochopit. Není to o revoluci, je to o nějakém postupném hledání, taky o trpělivosti. Máme na to 3000 letí, ale to je dost času. Tady je ještě taková otázka, jaká vlastně už ještě před tou synodalitou vůbec, než to začal mluvit, byly přece, nebo jsou pořád farní rady, že? A teď je otázka taky, jaký byl, nebo má být vztah farní rádce versus farář. Protože mě kolega farní rádce, že já jsem několika taky něco řekl, co se moc nelíbilo, ale mě řekl, kdo jsem já, aby říkal farářovi, co má dělat. No tak jestli taky není, já budu říkat, ve farní radě kamarád, no. Tak já říkám, jestli není vůbec chyba jako i v nás, ale zase samozřejmě na druhou stranu, my se prostě potom, když víme, jak ten farář zareaguje, tak se bojíme říct něco, aby jsme ho nerozšířili, protože ale tak, my máme ho rádi, protože víme, že je zbožný, že je perfektní zpovědník prostě a pro spoustu věcí ho máme rádi, že? A tohle nás taky jako bolí a mrzí, jo? A to se potom tyhle věci strašně těžko dělají. Víte co, je to jak manželství. Je to jak manželství. Manželství, jako samozřejmě, že to vyznáte mezi sebou, já to znám z té kněžské služby, jako já musím říct, že člověk taky slyší, že s tím druhým to je teda někdy úplně desivní. Jo. A ty lidi jako se jsou ochotní spolu jít s tím, jak to je náročný krok za krokem a jako si nějak důvěřovat, že když budou naslouchat tomu druhému, že se to někam posune a že to nemá smysl zabalit a říct, že ten druhý je úplně blb a odejít. Tak jako jsme na tom úplně stejní, přátelé.
kněz je člověk a No, žije no, sám a no, musí si no tak, takže já jenom vysvětluji nějaké ideje, vysvětluji, že mám nějakou zkušenost, že to je fajn, když to jde krok za krokem. A já na to vždycky říkám těm svým lidem, když takhle si stěžují takhle radikálně, tak říkám, přátelé, pláčete na správném hrobě, ale brzo. Jo? Prosím? No, takže tak prosím taky o trpělivost s náma farářem, aby jsme takový, no. Já se zeptám, netýká se to synovi, co vám armáda dala a co vám vzala? To říkám pořád. No, vzala mě tuhletu věc takový, jako že člověk musí jít těm věcem poctivě a že si nemůže na nic moc hrát, no. Že to je takový, jako že pravda osvobozuje, i když někdy taková drsná. No a mnoho jiných věcí, já jsem Pánu za armádu vděčný. Dobře. Tak, ano. No, já bych se ještě chtěla zeptat, že vlastně každý můžeme ujít kus cesty v tom vzdělávání se, v tom sledování té situace, v tom, co plzeňská arcidieceze... Dieceze, pozor, my arcidieceze nikdy nebudeme. No, takže jestli i kněží, asi obě strany se můžou vzdělávat a školy a jak to říct, koučovat se, umět se učit nové věci. Pro nás je to úplně samozřejmé, pro nás v tom pracovním procese tohoto světa. Ne, víte co, ale takhle já můžu říci, a zase teďka budu mluvit za arcibiskupa Josefa, protože myslím, že se máme rádi a nějak si velmi rozumíme. Já myslím, že hledání přesně těch věcí, formace, trvalá formace, vzdělávání, vidění pohledu je něco, co určitě vašemu arcibiskupovi leží velmi, velmi, velmi na srdci. To můžu říct jednoznačně a je to něco, co určitě není tak, že by o tom intenzivně nepřemýšlel. To tak, jako to za ní dávám ruku do ruky. Vy jste ještě říkal, že nemůžeme jako vyjádřit svůj názor. To jste říkal někdy na začátku. Týkalo se to jako jenom tady v České republiky, nebo jako je to takový celosvětový problém, nebo je to naše specifikum? Já si myslím, že my jsme v tom hodně dobrý v Čechách. Jo, jakože to je problém jako toho, jak ta struktura ty církve byla dělaná, si myslím, že obecně. Ale u nás to ještě, jako bych řekl, teďka když řeknu blbě a omlouvám se, koho se tím urazím, jo. Ale že se říká o tom, že ten český národ jako umí přežívat, protože vždycky skloní tu hlavu, že nejsme žádná jako lídrovská země, že nejsme moc velký a vlastně ten styl, aby jsme přežili v té Evropě, tak byl, že jsme takový jako... No, nějak jako jo. Přesně přizpůsobivý, to je hezký slovo. No, jo, tak to jako myslím, takže to, a to ještě jako umocňuje tohleto, co teda je, takže jako já bych řekl, že my v tom, že jsme v tom jako hodně dobrý, tak, v uvozovkách právě. Hodně dobrý v tom negativním slova smyslu. No. A jak se vám to třeba podařilo překonat? No mně se to nepodařilo překonat. Ne, no to je jako, my jdeme krůček po krůčku. Krůček po krůčku. A určitě, kdyby najdete spoustu lidí v plzeňské diecezi, kteří řeknou, že to dělám blbě. Jako určitě. Ale mohu říci, že mám pocit, že se ta dieceze jako rozkvétá. Jako nekvete všude, jo? Ale rozkvétá. V těch malinkatých podmínkách opravdu našeho, jak já říkám, rád toho divokého západu, je nás maličko. To je taky možný, že když nás chodí do neděle do kostela 7 000 celý diecezi. To je, máte jeden děkanát, je vás tam dvakrát tolik. Rozumíte? Jako my jsme opravdu malinkatý, jsme strašně jako takový jako mnoho věcí, jak je jednodušší, protože ty lidi jako si sebe vážejí. Není to tradičnost, tam vůbec neexistuje už v některých oblastech. No tak to taky jde jinak. Ale jako je vidět, že to není věc, která by byla cestou jenom pro nás. Tak, jako vědět, že to je, ale u nás je to přece jenom, ty experimenty se třeba dělají, nebo ty kroky se dělají možná jednodušší, než tady. Nevím, jestli nás ta tradice trošku jakoby jako brzdí. No svazuje, že nás svazuje, no, běžně, to je jasný, no. No, jako, víte co, ale zase, jako tady je možnost oslovit lidi, kteří už o mě vůbec nezavadí.
Jako tady máte lidi, kteří přece jenom ještě nějak jsou oslovitelní, protože to nějak ustavice, ta církev má nějakou roli. To mě. Jo, Ale s těmi mladými je to teda už horší. ale jasný, ale pořád ten potenciál je nějaký, jako je větší, mnohem větší. Startujete z mnohem lepší pozic než u nás. To je jako o tom není diskuze. Já jsem před 15 lety jsem sem vdala, přišla jsem z té plzeňské diecéze, tak tady bylo normální věřit. Nesetkával jsem se s opovržením nebo to, i kteří nevěřili, tak to prostě velice, ano, respektovali. No. Ano. A nebo jsem potkávala daleko víc věřících. Já jsem řekl, ty dospělí, že to je tak krásné. No. Jako je pravda, že to je věc, že to já vždycky zdůraznuju, jsme měli letos asi 95 křtů dospělých, tady když vezmu, že na 7 000 věřících, co chodí do kostela, jsme ty lidi oslovili 95 věřících lidí, kteří se nechají pokřtít, tak to, kdybyste vy měli polovinu, co věřící osloví, nevěřící, tak máte tady 10 000 křtů, že? No. Jo, takže jako to je opravdu ne 10 000, ale tisíce křtů, no. Takže jako tím se ukazuje, že opravdu jako ta nějaká otevřenost zase třeba u nás je taková v tom dneska. Dobře, tak jo. Jo, určitě Františku. Můžu se zeptat? No to víš, jo. U nás taky pracuje na té restrukturalizaci, trošku možná i zhora, nějaké to slučování různých, už tam máte všechno asi zažitý, už je to za váma. Nicméně jedenkrát si změnil manželství, a možná rodina, víš, že o tom jednali jste možná o všem možném, což třeba o té plate, já nevím, o všem možným. A chci říct, že my tady padáme taky už na jednotky svatých přijímání, co má jedno, tady z této obce bylo první svaté přijímání. Řádově křty jenom jednotky. My jsme taky někde, jako. A je to právě asi v té rodině, jako. Nebo v čem, nebo... Ale takhle, tohle je obrovský téma. Obrovský téma, ale a já tam musím říct, že tady vždycky opakuju věc, která já jsem osobně zažil v Daroně v Římě na dikasteriu pro výchovu. A já si pamatuju, když jsem tam byl ještě jako generální sekretář a prefektem byl polský kardinál, já už si nepamatuju na jméno. Ne, to je to. A v podstatě já jsem si tam připadal jak malý žáček na tom dikasteriu, protože to bylo ještě, když jsem se stal generálním sekretářem, takže relativně 15 let předem, jako jsme tam byli. A on tam když jsme přišli, nastoupili tam biskupové, já jsem to s ním jako generální sekretář, tak on v podstatě říkal, jako vy v Čechách, to ani nerozlišoval Moravu, že vy děláte blbě, že vám to nejde, že to máte že oproti Polsku jste tam tak blbě, a tak jsme dostávali už. Protože zkrátka svědomí, a bylo to, myslím, že vysloveno, a nebo nevysloveno, my v Polsku to umíme a vy jste blbci. Když to řeknu blbě, jo? A přesně takhle musíte ty rodiny, a teď já mám všechno samozřejmě za druhý. No tak můj spolupráci, já jsem byl jenom sekretáříček, takže já takový byl i schlíplý docela, ale OK, no teď jsme tam byli, když jsme byli minule, tak tam je prefekt, který je z Jižní Ameriky, a ten, když jsme přišli, říkal, přátelé, máme problém. Zásadní věc, na který stála naše výchova, že bylo přirozené, aby rodiče předali dětem, přestalo fungovat. My nevíme, co s tím, že rodiče neautomaticky předávají víru dětem. Že zkrátka ta generace nová, to není automaticky, že je věřící rodina, že děti jsou věřící. A já myslím, že proto říkám, že my dnes jsme v situaci, že ten svět je takový, že vlastně my vnímáme jako obrovský problém, že jeden z principů, na kterým stáli ten rozměr takový kulturně společenského předávání víry, tedy to, že kvalitní rodina předá víru, tak dneska nefunguje. A my nevíme, co s tím. A pojďme si říct prostě, a to je právě ta první část synovy u nás, že si řekneme, tohle přestalo fungovat. Ne, že říkáme, kdyby to ty rodiče dělali. Ne. A
já to můžu dokládat na skvělých rodinách, kde s těma rodičema mám nejlepší vztahy. Jsou to poctiví lidi, kteří se modlí za děti na kolem. A oni ty děti řeknou, že to je hezký, ale že je to nezajímá. Jo, a to je realita, kterou musí vzít poctivě. A my řekneme si otevřeně, my nevíme, co s tím. Jako, víte co, plzeňská diecéze jako úplně jiný charakter toho, kdo jsou věřící lidi. Věřící lidi jsou ty aktivní, jsou významné části lidí, kteří si rozbili hubu jako dospělí a potkali Pána. Já dneska, když se podívám do svých kostelů, tak mám významnou část lidí, kteří nepocházejí z křesťanských rodin, ale kteří zkrátka šli životem, nějaký životní příběh jim úplně přetočil hodnoty a ty lidi dneska tvoří jako farnosti. Jako my dneska nežijeme jako plzeňská diecéze tím, že nám rodiče předávají víru. Samozřejmě zaplať Pánu za to, že tam je, to skvělé, radujeme se, jsou takové rodiny. Ale najednou se proměňuje sociologicky. Ta naše samozřejmě je opravdu malinká církev tím, že to jsou lidi, kteří potkali Pána úplně v jejich situacích, než šli výchovou. Jo? Můžu ještě takhle, protože definovali jste si terminus technicus předávání víry jako takové. Jako mně přijde totiž, že to se, jako už se to tady roky háže, rodiče špatně předávají víru dětem, ale co ty předat víru? Ale já říkám, že to tak není. Jo, no. Takže já si myslím, že úplně tato otázka je špatně položená, nebo tady ten termín je špatně, protože nejenom rodiče se podílejí na předávání víry, je to taky, nebo byla to taky společnost, která byla celá věřící před třeba 50 lety. A je to teda taky církev, protože určitě vy budete taky svědkem, že naše generace, která byla ještě za totality, že nám předávali víru nejenom ty rodiče, ale právě ty osobnosti, které jsme ve svém životě potkali kněžské, které tady taky v našem regionu hodně působí. To je třetí takový prvek, který si myslím ovlivňuje to předání víry a nemůže se říct, že je to jenom z rodiny. Ne, ale víte co, ale ta rodina opravdu podle mě hraje klíčovou roli. To si myslím, do 12 let. Pak to dítě, jako jak už jde do puberty, tak má úplně jiné preference. My mu můžeme předat chození do kostela, modlitbu, nějaké návyky, ale víru jako takovou si musí to dítě jak když vydobít samo. A tady po té 12. roku už mu musí pomoct, ať je to kněz, nebo nějaký skautský vedoucí, nebo člověk, který morálně a duchovně je nějaké sourovně, a který to dítě potká. Souhlasím s vámi a je to celý komplex kulturně společenského rozměru, ve kterým věřidlo normální, jak bylo řečeno, a tím se to předávalo celkově. A je pravda, a to asi je správný postřeh, že v situaci, kdy se tohle rozpadne, tak ta rodina to nezachrání, a to nezažívá. Souhlasím s vámi v tomhle. Jo, dobře. Tak jo, tak to je dobře, to máme. Tak to je konsenzus, vidíte, takhle discionální konsenzus. Tak jo, děkuju. Já děkuji. S tím já souhlasím a nám nezbývá, než požádat pana biskupa, aby se k nám zase někdy podíval, aby se tady máte skvělý lidi a já nemůžu jezdit tamhle někde na druhou část. se těším.